Byl NTT, takže on má vlastně zásluhu na tom, že něco vyšlo. Takže NTT! Akorát nevím, jestli tady už bude to Šáňo, nebo nebude. Je tu. OK. Nejenom donutil, ale on nám sehnal první kšefty. Je pravda, co by jsme bez něj byli. Jen pára, čmout. A ti budu poprosit zástupce. Mám sevřený hrdlo. Přátelé, máme se od Fizibandu furt kurva co učit. Jo, to jo. A je to hlavně o jedné věci, aby jsme my smrdi na to všichni nezapomínali. Jo. A to je muzikantská pokora. Ať mladý nebo starý, děkuju. Neměli bychom na to zapomínat. Kdyby se mě někdo zeptal, co si myslím o Fizibandu, tak první, co mě napadne, je právě muzikantská pokora. Lidská, mravní, muzikantská, rock'n'rollová, o tom to je. Je to o scéně, o tom, že držíme při sobě a je pravda o tom, že mi skoro 2 roky trvalo, jo, než jsem mě přesvědčil o tom, že jako muzikanti by po sobě měli něco zanechat jiného než hranty. Jako mladý garf je celkem povedený. I vaši ostatní určitě jsou povedený taky. No, určitě. Ne, prostě proto jsou hranti, jasný. Jo, ale tyhle ty děti, ty prostě jako zůstanou, i když ty děti už tady nebudou. A tohle to po nás jako zůstává. A já jsem strašně rád, že to konečně vyšlo, že kluci šli do studia, že natočili desku a že se můžeme s ní bavit. Celý Vánoce. Jo, díky Míšovi. On vlastně ještě abych to trošku oživil, on totiž řekl, že když to nenatočíme, takže už nás nikam nevezme, jo. A mě si jenom vlastně nezbyl, že? Takže to je všechno. Takže jo, takže to asi bouchnem, cápnem, jo? Hej! Na tomu CDčku přeju všechno nej a proto je Fizibandu, oh yeah! Tak, během týdne je to třetí deska děčínské kapel. A to jako je důvod k oslavě, takže všichni se dneska požerte jako prasata. Ale mě ty garfe. Zabubnama, nebuď měkej, vole. Já se budu ožírat až poté, co dohrajem, jo? O tom to právě není, ty vole. Já mám 37,5 asi, já, víš co jsem nejel. A nebo 40, to máš stabilně. Takže já moc děkuju Míšovi a nechám kolovat flaštičku a my jsme ještě udělali takový jedno takový překvápko, uvidíme jak se to vyvede. Míša si s náma samozřejmě musí jednu věc zaspívat, takže bude to lítám v tom taky na place, jo, takže Míša! To je ta zásadní garfe, a tu jste hráli předtím teďka. No. Jo.